ve směru od Hrubé Vrbky a ve směru od Lipova je vybudovaný první kruhový objezd na Veselsku, a to je v Tasově, kde byla velká sláva dneska. No a tady je cesta od Veselí na Moravou, takže celkem se tady zbíhá 5 komunikací. 1, 2, 3, 4, 5. Co chcete říct? V kolik hodin? A to je tam, jak to vždycky bývá na hřišti. Na tom, aha, na tom asi, jak to mám ty hasiči. Veliká. Tak se majte, naschle zatím.